Takže jsem tu zpátky. Bohužel jsem za kamerou zahebnul. No. Tohle to je třetí díl, který vychází po sobě třikrát Technic Pack, ale mě ten Technic nějak moc chytnul. Takže se ho asi jen tak snadno nezbavíte. A mě s ním taky ne. Trochu mě mrzí, že jsem zhebnul. Už jsem měl dost zajímavých věcí. Jak mi tady na těchto těch třech stromech nějak neroste ta guma. Jinak už jsem si nějakou gumu teda přepálil a dneska se vrhnem na ten generátor, protože už jsem zjistil, jak udělat ten refined iron. Zjistil jsem, že je to teda velmi jednoduché. Jenom doufám, že na to budu mít dostatek materiálu celkově, no. Dobrý, tak tady nic. Takže potřebujeme ten iron klasický a přepálíme si ho. Hlavně co mě mrzí, tak jsem tím ztratil všechno uhlí. Takže já si zjistím, všechno budeme potřebovat. Tady. Baterku. To se dělá jak? Kterou, to je asi jedno, že? Redstone, aha. A copper cable. Takže potřebujeme redstone. Takže já se jdem se podívat po nějakém redstoneu. Mezitím se nám to tady vypálí. Ups. Mezitím třeba taky najdem nějaké to uhlí. Já teda už nechodím tam, kam jsme chodili dealovat předtím. Teďka chodím tady. Protože tady je to takový rozsáhlejší komplex. Jinak odsud jsem bral i ten marble tam na tu stavbu, kterou jste viděli toho, tu budovu. Jsem nemocný pořád samozřejmě, protože to točím v celku dost blízko od sebe ty videa, protože mě to prostě chytlo, ten Technic Pack. Jo, koukám, že nemám torčky, tak tyhle ty uhlí ještě použiju na torče. O, výborně, nějaká ruda. To je ten tin, myslím. Letinu máme dostatek, o to nejde. Já bych potřeboval teďka uhlí a redstone. A, tady vylezem zpátky a půjdem. A, výborně. Tak uhlí už bychom měli snad dostatek. Já nevím, jestli ten red power, který tady mimochodem taky je tím pádem, neupravuje nějak ten výskyt toho redstoneu, doufám, že ne. To bylo dost nepříjemné. Ale vidíte, že už mě v tom krku dost bolí, že ten hlas už není nějak extra, ale to prostě tak baví, že musím točit. A železo, to se teda taky hodí, když už ho máme. Ale moc ho tu teda není. Že všeho dost, jenom ne toho, co potřebuju, že samozřejmě. A když říkám všeho dost, tak myslím nejvíc vody. Tady to tak zaděláme. Železo, to se samozřejmě bude hodit na ten refined iron, takže to si vezmem. To si vezmem. Tak, dobrý. No super, a teď mi došly torčky a pořád nemáme redstone. To je blbé. To je blbé, protože nemám s sebou dřevo. Čili se asi budeme muset vrátit. Což je nemilé. Že se mi samozřejmě nechce takovou cestu. Dobrý. Tady nic nevidím ani já, tak počkej, vezmeme si tady jednu torčku. Snad domů trefíme. Teď jsem se lakil tady tin. Ten teda ještě vezmem. Jsme si vzali kostku marblu.
Ale tady toho teda moc nebylo. Tady jsme žádný redstone nenašli. Redstone, potřebuji redstone. Já jsem na redstone asi možná vysoko. Totiž bude nejspíš ten problém. O, tady jsme našli nějaké rubíny. Jinak, než jsem umřel, tak jsem už nějaké rubíny taky měl, což pádem mě mrzí dvojnásob, že jsem takhle debilně se tady rozplác v lávě. Jsem si potřeboval vyzkoušet, jestli se v tom dá plavat. Dobrý. Jo. Mezitím tam nám vyjde měsíc a bude tam tma. A já se tady budu cárat, než najdu pitomé tři redstony, tyjo. To zase bude celý díl. Víte co, já si zajdu za kamerou pro nějaké ty torčky a zkusím ten redstone najít bez vás, takže momentí. Tak, mám nějaké ty torčky. Jsem tady někde, píp, tady odsud jsme vycházeli, myslím, mimochodem našel jsem urán, budem se asi muset vydat úplně jiným směrem, protože tam to nikam nevede, takže lezem tady nahoru, ach jo, no, těch těžebních dílů, takových caveů, bude asi trochu víc tady v tomhletom let's play, že jo, protože samozřejmě potřebujeme těch materiálů víc, takže koukám další železo, nebojte, nepřehlednu jsem ho. Tady to nikam taky nevede, aha je. Kam půjdem? Tady. To jsem jumper, tyjo. Jenom, že tu nic nebude. Tady je nějaký rubín zase. Pod ním uhlí. Ale redstone pod tím není. To mě teda trochu mrzí. To je to místo, kde už jsme byli, že ale. Ale tak to tu aspoň osvětlíme, ať mě to nemáte příště a zkusíme tady někam kopnout. Koukám, že tady jsem dokonce nechal kopr. Jo, předtím jsme něco našli, výborně. Ale něco, kde už jsme byli. Trochu se tu motám v tom prostředí. A chtěl bych ten redstone, tyjo. Onem. Dobře, tak to nemá cenu. Uvidíme se později, až najdu redstone. Tak, už mám nějaký redstone, 6 kousků konkrétně. Jinak vyspíme se, protože venku je tma samozřejmě. Ještě jednou, to je od minula taky novinka vlastně. Vyspíme, ale někdo nás z té postele furt vyhazuje. Kozo jedna pitoma. Zas? Dej pokoj. Dej pokoj, kozono. Tak, jdem to dospat. To je novinka ve třetím díle, super mít postel, že jo.
Takže jo, máme ten refined iron někde, počkat tady. Super. A teďka já budu muset zjistit, jak se dělá ten... počkat. Gen... generátor, tady, výborně. Iron furnace, no super. Tak ještě, že mám tolik toho železa. Počkej, takže... dáme ho přepálit, to železo. Kde je? Tady. Dáme tam ještě... Tak. To by mělo stačit. No a mezi tím si uděláme ten kabel. Nic se dělá jak. Si dáme generátor. Si dáme baterku. Jo, vlastně nedáme. Nevím, proč se na ní nedá kliknout. A jinak... B a T. Tehle. Tohle chci vědět. Ty fogo. Docela drahé. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ale já myslím, že to šlo i nějakým jednodušením. Levnějším jakože skládáním, ale... Oh. Jo, to je ten rubín, co jsme našli. Tak. Tak, ani nevím, proč jsem bral šest těch. Tak, máme copper cable. Na baterku. Tak, ta baterka, jak ona se zase dělala? Redstone, jo, tin potřebujeme, tak ten tin si ještě vezmem. Tin máme tady. 3, 4, 5. 6. Rovnou tady vrátíme tohle. Tak. Teď jak to? Tak. Tak, tak. Tak, tak. Kde mám ten kabel? Tady. Yes. Máme baterku. Teďka už se nám vypálilo 8 kousků železa. Ne, jenom 4 zatím. Ale celkem jich máme 10, takže si můžeme udělat tu iron furnace. Která se levněji dělá, pokud vím, z té kamenné pece, že ušetříme jedno, ušetříme nějaké železo. Myslím, že 3 celkem, ano, je to tak. Tak zase ten generátor, jak se to dělalo. Gen... Jo, refined iron, tak ten tam už někde máme, někde, že jo, ten mám... Tady, super. Takže už máme všechno, že? Čili jak to bylo? Tak. Tak, tak, tak. A tak. Ano. Čili máme generátor. Co generátor dělá? Když do něho dáme uhlí, víte, tak ho přetváří na energii. On teda má strašně malinkou tu kapacitu, takže si k němu uděláme battery box, čili B a T, ale to nevím, jestli zvládnem dneska tenhle, že? 3 baterky. Tyjo, ty baterky jsou drahá záležitost. 3 baterky. Já zvládnu jenom 2. Tak asi jdeme hledat další redstone. Tak se zase na chvíli. Tak jsem zpátky, už mám trochu aj do zásoby toho redstoneu, ale těžko se to hledá. Tyjo, fakt prochodil jsem toho hrozně moc, tak počkej, jak se dělá ta baterka? To pořád mám načtené, jo, ten tin budem potřebovat, naštěstí tinu máme hodně, myslím. Pokud vím, tak počkat. Kolik ho bude, no, vezmem si ho všechen. Jinak, kdybyste nevěděli, co dělá ten battery box, nebo ten bed box, teda battery box je z jiného módu, tak bed box, tak bed box je vlastně taková velkokapacitní baterka, díky které my si můžeme. Jak on se to dělá. Bed box takhle, takže budeme potřebovat dřevo, takže si se vyjdem pro dřevo.
Tady nějaké máme, to nám bude stačit. Dobrý. My si díky tomu můžeme vlastně ukládat tu energii. Jo, to nevím, proč to dělá tady tohleto, že to strká ty věci do toho. Jak se to jmenuje? Vy víte čeho. Jo, teď tam dát ty tři baterky. Tak. A ten battery box se musí nějak dobře natočit, abychom to nepokazili. A já nevím. Já myslím, že ta, která vlastně má ten puntík, tak je ta, kterou by tam měla přicházet ta elektřina. Je to tak? No to zjistíme, počkat. Každopádně na to budeme potřebovat klíč. Ten se myslím dělá z tohohle. Takhle. Vezmeme si tady tak. Samozřejmě ho mám málo. Super. Takže ještě jeden. Neumím počítat. Neumím napočítat ani do pěti koprů. Tak. Lepší než neumím. Tak jak se dělá? Říkat. Já ani nevím, jak se to řekne anglicky. Počkej, zkusíme ho najít. Takhle. Naštěstí těch stránek není tolik. Počkej, wrench? Ne, tak zkusíme. Jo, takhle. Super. A jak se dělá tenhle ten? No jo, to je myslíte. Jo, tady. Jo, to je bronz. A jak se dělá bronz? Z bronz blend. Ty vole. To je teda složité. Electric wrench ještě tak samo. Jak se dělá ten... To není možný. Tyjo, tak počkat. Doufám, že ho nerozbiju. Říká, že se mi ho povede položit znova. Aha, tak blbě. Takhle, počkat, zkusíme. Aha, jo, tak... Tyhle ty strany jsou přístup, vlastně díky kterému se ta baterka ukládá, takže já si tam teďka dám uhlí. A tady tohle to je výstup, ze kterého ta energie vychází. Takže tam si dáme jeden kabel, ať v tom máme jasno. Možná bychom si ho mohli trochu posunout, že? I když tím samozřejmě ztrácíme energii, ale tak jsem ho nechtěl dát. Chtěl jsem ho dát takhle. Já nevím, jak je úplně bezpečné ho takhle rozbíjet furt, protože on myslím může jednou vypadnout jakože z něho jenom nějaká část, nebo i když vlastně ne z toho battery boxu, ne jenom tady z těchhle těch takhle zabarvených věcí. Takže jo, máme první věc z Technic Packu, která není v reálu, kromě teda tady toho marblu a těch hraby stromů. Jo, ten vezmeme si tritap, tak. Tak. Tady byl, myslím, někde, tak, ano, tady je. Další. Tady to je asi nějaký malý stromek, tak ten asi skácíme, protože nefunguje. Tenhle ten má tady. Tady. Tenhle ten nějak nedává. Tady ty první tři stromy z nějakého důvodu mi nějak nedávají. Nevím proč. Ale vůbec, já se snad asi je skácím a postavím nové. No, uvidíme ještě. Já nevím, jak dlouho natáčíme, ale už to rozhodně není chvilka. Tak jo. Co bychom si tak ještě mohli udělat? Myslím, že bychom mohli zkusit Iron Furnace. Říkat, nějak si to tu oddělíme. Řekl bych, že takhle dáme generátor a tady budou stroje potom, jo. Čili zkusíme tu Iron Furnace a ta se dělala z klasického kamene. Tak. A teďka Iron. Tak. Tak. Ano. Já nevím, ona možná jde i pohánět klasickým uhlím, ta Iron Furnace. Ano, dokonce ani nejde pohánět elektrikou. Počkat, tak to jsem nějak zblbnul, tak musíme zjistit.
co můžeme tak zhruba vyrobit dneska, na co ještě máme suroviny. Ne. Tady item soups, industrial craft, EU storage, ne, machines, generators, jo, to jsou jak kdyby elektrárny. A tady canning, to je plechovkáč. Kompresor, ten je myslím dobrá věc, tak se podíváme, jak se dělá kompresor. Co tady mají? Electric furnace, ano, tak zkusíme tu electric furnace. Ele, street, tady je. No, a jak se dělá ten obvod? Ty vrňo, docela náročné. Myslím, že si uděláme hodně kabelů na začátku. Tak aspoň ještě, no nevím, záleží na kolik nám to vyjde, ale aspoň. Říká, nedá se to nějak ušetřit? Myslím, že to šlo nějak takhle. Jo, no já jsem to tušil, že to jde levněji. I když ono to asi levnější není, že to vyjde na stejno, ale říká, tak to spočítáme, jo. Když to udělám takhle, tak mi z toho vyjde 16, tuším těch. Asi to není levnější. No, není, ale tak to je jedno. Who cares? Vyjde to na stejno, pokud počítám dobře. Takže dobře, tady odsuť, teda z toho výstupu. Aha, tak to budu muset takhle položit. Z toho výstupu si přivedeme kabel sem. Samozřejmě ono to má nějakou ztrátovost, ale tady ta ztrátovost ještě nebude tak strašná. Jo, počkej, já se musím podívat zase, jak se dělala ta electric furnace. Tak tady toto, to myslím všechno máme, že? Máme refined iron, ano. Tak jdem si to udělat. Čekat to tak. Zde nám dochází ten redstone. Ty jo, já budu muset udělat útok na redstone normálně. Tak. Jinak ten redstone jsem našel v místě, kde už jsem předtím byl. To mě naštvalo nejvíc. Protože to vlastně ani nebylo jakože. Ale hledal jsem ho teda dlouho. Tak. Electric furnace už máme. Takže a i náš první elektrický nástroj. Asi bychom si měli už pořídit ten wrench. Čili tady tohleto bychom mohli rozbít, protože ta electric furnace je podle mě nejrychlejší věc, která je v rámci jako těch furnacek. A tu bychom si čistě teoreticky mohli udělat víckrát potom. Ale pro dnešek to teda stačí. Já děkuju, že jste se na mě koukali, doufám, že vás to bavilo, doufám, že se vám líbí, že už máme tolik nástrojů. I když to jsou teda jenom dvě věci z toho Industrial Craftu, pokud nepočítám. No vlastně tři, protože ještě ten bedbox. Pokud nepočítám kabely. O, to je nějaká puma, to na mě asi bude útočit, že? Ne, už jsem se lek. Co to je? No, ale já se teda s váma loučím pro dnešek. Díky, že jste se na mě koukali a ještě jednou říkám, sorry, že to je třetí díl v řadě, ale je to prostě nějak chytlo a já myslím, že vás to taky bude bavit. A pokud se vám video líbilo, zanechte like, budu za něj rád a podpoří mě v tvorbě dalších videí. Pokud si přejete nebo pokud je to druhé video v řadě, kterému dáváte like, možná to už stojí za odběr. No a my se uvidíme zase někdy, no. Takže ahoj.